V dnešním díle rozhovoru vítám Petra Dauše, politického aktivistu, člověka, s kterým jsem se seznámil před pár lety v době prezidentské kampaně, kdy jsme spolupracovali na prezidentské kampani pro Marka Hilšera a který kromě toho, nebojím se to tak nazvat, je kardinálem Richelieu české politiky, protože jako politický aktivista má hodně věcí na svědomí, o kterých ještě nevíte, ale možná se od nich jednou dozvíte. A navíc je to proč jsem ho pozval hlavním důvodem je to, že každému respondentovi jsem dával otázky ohledně základního nepodmíněného příjmu a Petr Dauš patří k lidem, který by vám tenhle ten pojem mohli osvětlit a vysvětlit vám vlastně, co základní nepodmíněný příjem je, jaký nám může přinést výhody, jaký nám může přinést úspory a vůbec vše, co je s touhletou myšlenkou spojenou. Takže vítám tě a otázka je jasná. Co je to základní nepodmíněný příjem? Jeho výhody, nevýhody? Máš slovo. Jasně. Tak zdravím Vinsku, dík za výzvu. Známe se opravdu z kampaně a zase můžu prozradit na Jaroslava, že on je ten aktivista, který zajišťoval streamy a podílel se na kampani, aniž by za to něco chtěl. Takže ještě zpětně děkuju. Co se týče základního nepodmíněného příjmu, to je věc, která existuje v sociologii, filozofii, ekonomice minimálně 40 let. Největším propagátorem v Evropě je Belgičan, filozof a sociolog Van den Parijs. A vyšla k tomu i skvělá knížka, myslím si, v roce 2008, dá se sehnat na knihovnách, základní nepodmíněný příjem. No a o co se jedná? No, jedná se o to, že státní peníze, to znamená ty, které jsou vybrané z daní všech občanů, se rozdělují nějakým systémem, to je pravda, ale většina z nich je ad hoc, posuzují to státní úředníci, takže když nemáte dost peněz na bydlení, tak si můžete zažádat to příspěvek na bydlení. Nemáte dost peněz, já nevím, na školu v přírodě, na lyžařský výcvik, můžete si místní úřad zřizovatele školy nebo nějakou jinou instituci požádat, jestli by vám třeba tak dále. Všechno se to odhrává tak, že se o ten příspěvek vlastně někde doprošujete a někde je velká hromada úředníků, která to posuzuje. Pro každý případ jiný úředník, pro každý okres, pro každou vesnici a tak dále. No a pak je taková myšlenka, že by se všechny tyhle ty ad hoc příspěvky, přídavky a různé dávky klidně mohly zrušit. Tímž by se mimochodem mohlo zrušit i to stádo úředníků, který o tom rozhoduje. A pardon za ten výraz stádo, ale je to opravdu, jsou to tisíce úředníků. No a prostě každý dospělý obyvatel státu, v tomto případě naší republiky, by dostával nějakou měsíční částku a bylo by úplně jedno, jestli je to dáma nebo pán, jestli je to nezaměstnaný, nebo jestli pracuje, jestli má příjem 150 tisíc měsíčně, anebo jestli nemá žádný příjem, nebo jestli je z Ústí nad Labem, z Aše nebo z Prahy. To by prostě nehrálo žádnou roli. Tady ten příjem by v českých podmínkách mohl být řádově 9 tisíc korun měsíčně. Za 9 tisíc korun měsíčně to asi nikdo moc nevyžije. Nicméně nepropadne se na úplný dno. Představte si jako teď v době jakési koronakrize. Přijdete ze dne na den o práci. A jedno, jestli jste OSVČ, nebo jestli jste dělali na dohodu o činnosti, nebo jestli jste byli zaměstnaný, tam to nejde tak rychle samozřejmě, ale prostě přijdete o práci. Ale ten příjem vám nespadne na nulu. Ten vám spadne na ten základní příjem, který je nepodmíněný. Takže 9 tisíc měsíčně vám bude chodit prostě každý měsíc.
Tím, že nespadnete na úplný dno, tak máte čas nevzít hned tu první práci a běžet hned do Lidlu pokladně. Vy si to můžete chvilku rozmyslet. Máte jakousi peřinu, na kterou spadnete, ne moc tlustou samozřejmě, ale peřinu, a vy můžete přemýšlet. Já dám ještě jiný příklady konkrétního využití. Představte si, že je vám 55 let. Pardon, jste vědec, jste profesor na vysoké škole a tam máte nějaký částečný úvazek. No ale teď se neučí třeba, že jo? A třeba dojde k tomu, že vy nemáte taky práci. No ale co s takovým filozofem, že jo? Tak ten spadne na tu nulu a co se s ním stane? On má vědomostí plno, on je sečtělý, může být užitečný, může psát, ale s tou nulou v zádech to jde špatně. A teď bych mohl pokračovat, těch příkladů je hodně. Jedna z velkých výhod je, že to je dost feministická záležitost, to znamená, že dámy i pánové mají úplně stejný práva. Takže jste ne samoživitelka, ale máte doma chlapa, fajn, máte dvě děti a ty děti jsou malí, do práce chodit nemůžete a jste přímo závislá na tom chlapovi. To není moc rovnoprávné postavení. Ale ve chvíli, kdy vy i on máte každý z těch svých 9 000, tak vám to umožní nebejt ve bleku toho přítele, manžela, otce vašich dětí. Myslím teď ve finančním bleku. Tak to je asi tak nahodile, co mě napadlo v Finsku. Možná bych mohl vytasit nějaký příklady ze zahraničí, ty jsou vždycky vtipný, jestli ještě máme čas, nebo jestli... Máme čas, dokud budeš mít čas ty, samozřejmě. Jo, já mám času plno. Fajn. Já sedím doma a snažím se lovit zajímavý lidi a prezentovat názory lidem, aby věděli, co mají dělat se svým životem, až já budu vysílat od někud ze zahraničí. Jo. Jinak já nemám roušku, protože jsem na svým pozemku, na svý zahradě a navíc v přírodě, jo. To jenom tak pro dovysvětlení. Udělali pokus třeba ve Finsku, ten se mi hrozně líbil, ten pokus, kde s tím laškovali a vybrali z celé populace nahodile, prostě vzali seznam občanů a vybrali 2 000 lidí, kteří jsou víc jak rok bez práce. Po celém Finsku. A tím jednotlivým lidem udělali s nima nejdřív takový dotazník, široký, sociologický, jak se mají, jak se jim žije, jsou šťastný, nešťastný a tak dále, a tak dále. Jestli hledají práci a jakou práci. A. Pak jim rok, myslím si, že rok, aby možná to byly 2, ale spíš rok, jim posílali příspěvek. U toho základního nepodmíněného příjmu. Já bych mu klidně česky říkal občanský příjem, je to přijde takový jako jednodušší dvojsloví. Tak každý stát si může něco dovolit. Když se to vypočítávalo před 20 lety, to propočítával mimochodem pan Vlastimil Tlustý, politik, tak došli k nějakým číslům 6 000 až 8 000. Když se to propočítávalo v českých podmínkách, když se to propočítávalo někdy před 5 lety, tak to vycházelo někde okolo těch 9 000. No a v tom Finsku si to propočítali na nějakých 19 až 21 tisíc korun přepočtu na naše koruny, v českých korunách. No a rok tomu vzorku občanů posílali těch 19 až 21 tisíc, nevím přesně. Po tom roce udělali znovu šetření dotazníkový, zase jim to teda sebrali, že to byl jenom takový test. A z toho dotazníku u všech těch osob nevyplynulo to, že si našli práci, což byl cíl té vlády, aby měli ten polštář a mohli si jít najít práci. Ty lidi si tu práci nenašli, ku podivu, byli dlouhodobě nezaměstnaní předtím, asi k tomu měli víc důvodu, než jenom chodit do práce. Ale co ze všech těch dotazníků vyplynulo, že všichni ty lidi se cítili šťastní. A já, když jsem se tohleto dozvěděl, tak mě úplně zamrazilo. Protože si představte, s čím se tady v Čechách potýkáme. Já nechci až tak moc paušalizovat, ale volby, ať už byly prezidentský tady, nebo ať to byl Brexit v Británii, nebo ať je to Trump v Americe,
jakmile v té společnosti není dobrá nálada, ty lidi se necítí být šťastní, spojení se státem a s nadějí koukat do budoucnosti, tak ty lidi volí protestně. A volí, bych řekl, spíš tu stranu zla než dobra. Jo? Takhle je to jednoduché. Pan Zeman nepředkládal žádný hezký vize budoucnosti přeci. On prostě jenom plive a strší tu síru z toho hradu. A má ohromnou radost, když se mu podaří naštvat co nejvíc lidí. No ale jeho voliči nejsou lidi, kteří chtějí nějakou hezkou budoucnost, kteří se chtějí být šťastní. To jsou ty lidi naštvaní. A jestliže tenhle ten experiment ve Finsku ukázal, že vlastně jediný rozdíl po roce braní těch dávek je, že ty lidi se cítí být šťastní a tím pádem chtějí i pro tu společnost něco víc udělat, tak to je teda podle mě velký efekt. Druhý příklad je ze Švýcarska. Tam si v roce 2015, protože ten pan profesor Van den Parijs je Belgičan, má to, to je skoro jako Švýcarsko, se dá říct. A tak udělali kampaň ve Švýcarsku. 5 let dělali kampaň. Halo, teď ses mi úplně ztratil. Halo, máme nějaký problém v komunikaci, tak. Mohl bys od toho Švýcarska znovu, jo? Když někdo telefonoval. Aha, tak to bude ono. No, já to shrnu rychleji. V tom Švýcarsku chtěli udělat referendum prostě, takže udělali kampaň, aby lidem vysvětlili, o co jde, protože to bylo úplně nový. Dneska už víme něco v zkušenosti Švýcarsko a Finsko a podobně. Taky Aljaška mimochodem je zajímavý příklad. A když konečně se dostalo k tomu, že bude referendum, jsme napřímo? Jo. Promiň, tak, omlouvám se, já jsme napřímo, já teďka tady musím odpovídat na nějakou zprávu zase. Ne, to pojď neodpovídat, jenomže mi zmrznou obraz, víš, tak se aha, měli bychom být tak skoro částečně online. No, tak to je dobrý. Chci říct, že když po té 5leté kampani přesvědčování a vysvětlování, co to ten základní nepodmíněný příjem je, tak se to přesně stalo, že to vyšlo na rok 2015. A Švýcaři to měli tak postavený, že každý, kdo žije ve Švýcarsku, má nárok na základní nepodmíněný příjem ve výši přepočtu na naše koruny 71 000 korun. Pro Švýcara to není nějaká velká část, měsíčně, jo? Nějak nic obrovského, no ale pro, bych řekl, hodně lidí z Evropy, nebo z Afriky, nebo z Asie, nebo odkud, já nevím, z Blízkého východu, tak to je obrovský číslo. No a teď se jim tam v tom roce 2015 začali hrnout migranti a ty Švýcaři prostě byli 64% proti. Ale tak nějak to blbě vyšlo zrovna s tím přívalem migrantů, no, který by na to měli nárok, pokud by se zastavili ve Švýcarsku a nešli dál před. No a ještě Aljaška je hezký příklad, tam že jo, řešili, jestli mají povolit těžbu ropy, anebo ne, že to se dotýká každého občana Aljašky, když tam budou prostě že jo, zátěž životního prostředí a tak dále, tak dále. No a tak pak vymysleli, že to povolej, ropným společnostem a že výnosy, které by šly normálně tomu státu Aljaška, takže budou rozdělovat lidem. Takže na Aljašce teď jsou na nějakých $900 teda příjmu ročního pro každého občana z těžby ropy. To je taky nějaké řešení. Tak tolik asi obecně k tomu. A ještě měl bych teda otázku, v případě, že by tento základní nepodmíněný příjem, nebo jak ty to spíš nazýváš, a mně se to taky líbí, občanský příjem, byl uveden nějak do praxe, koho by se týkal? Týká se to úplně všech obyvatel, nebo je to vymezený nějakým? Nevím, čím opravdu. Proto tě mám na tomhle rozhovoru, protože sám
Sice ač jsem příznivec této varianty, tak v tom nemám úplně jasno a byl bych rád, kdyby naši diváci se o tom dozvěděli opravdu maximum a takže tohle to je ta další otázka. Koho vlastně se ten občanský příjem týká? A je to primárně politické rozhodnutí, takže by musela být politická reprezentace, která by o tom vedla diskuzi a následně by se přijalo nějaké pravidlo. Zatím všechny pokusy nebo princip, ať už to bylo to Finsko nebo to referendum ve Švýcarsku, tak platilo, že se to týká dospělých, to znamená od 18 let výš v našem právním systému. A logicky se to úplně netýká důchodců, protože já se musím napít v Finsku. Můžem to na chvilku pauznout. Klidně se napij, já piju během rozhovoru úplně v klidu. Já nevím, že mám to pít. Super, jsem zpátky. A je to voda teda. No, já... Ještě k těm důchodcům, já to dořeknu. Ono by to podle mého názoru udělalo jedinou věc, že by se... Jo, jseš na tom. Ono by to fungovalo totiž tak, že by to vlastně zvýšilo ten nejnižší důchod na těch 9 tisíc. A dál by už byly normálně důchody. No, dětí by se to nemohlo týkat, to, na to přišli sociologové a filozofové, že by to nefungovalo. No, nicméně, když jsou dva rodiče v domácnosti s dvěma dětmi, no, tak by to bylo, že by to bylo 9 tisíc, tak by to bylo logicky 18 tisíc na rodinu, což není vůbec jako zase zanedbatelná částka, když padneš na to dno, že jo, když se chceš sebrat. Ještě bych možná řekl, jak by to fungovalo u lidí, kteří berou třeba 60 tisíc teď. Jo. Tak fungovalo by to tak, že by vlastně z těch 9 tisíc, který by byl od státu, tak by se logicky neplatila žádná daň, ani odvody. Takže oni by místo ze 60 hrubýho, teď je tam ta superhrubá mzda, je to složitější, no ale platili by prostě, odečetlo by se to, z těch 9 tisíc by logicky neplatili žádnou daň. Když jsme si dělali propočty, tak to vycházelo tak, že by se musela zvýšit daň z příjmu fyzických osob. Protože při současných 15% ze superhrubý mzdy, ale by se to nedalo ufinancovat, ale i kdyby se ta daň z příjmu fyzických osob zvedla na 25% místo současných 15% a bylo by to z té superhrubé mzdy, což je taky trošku jako levá, tak by se ty příjmy srovnaly někde u 35 tisíc hrubého. To znamená, že do 35 tisíc hrubého by na tom všichni byli líp, co se daní týče. A teprve až u těch 35 tisíc, zase záleží na tom vyživovaný děti a další parametry, tam by se to začalo rovnat. No a z logiky věci pak vyplývá, že někdy u hrubého příjmu nad 50 tisíc by na tom ty lidi byli hůř, protože by platili větší daně. Byli by tím pádem solidární s těma solidárnější s těma nízkopříjmovými skupinami. No a když někdo bere dneska 150 hrubého, tak tam by přišel asi o 20 tisíc. By měl tu daň vyšší. To je tak z hlavy. Jako, mám na to tady tabulky, ale to samozřejmě nebudu vytahovat. Takže i když se zvýší ta daň z 15 na 25 a jinak by ten systém zůstal stejný, myslím teď daň z příjmu fyzických osob, tak by to dopadlo tak, že vlastně velká většina občanů, zejména ta část, který mají nižší příjmy než 35 tisíc na osobu, tak by si polepšili daňově. To mi přijde, že je taky docela vtipný na tom. No, dík za nějaké první vysvětlení, protože si myslím, že
snad to může pomoct lidem i v tom, aby pochopili, že tohle to může být právě ten, řekněme, i do budoucna velká výhoda tohodle příjmu, kdy opravdu nebudou ve vleku nutně řešit problém. Přesně budou tak. Mít čas se rozmyslet, jestli půjdou dělat do holdingu, nebo jestli si udělají vlastní živnost, protože se nebudou muset obávat toho, že dnes mám na jídlo, zítra nebudu mít ani na to jídlo. Ono to přesně jak říkáš. A navíc to má ještě další těch věcí, těch konsekvencí je hodně. Jedna z nich je třeba, že si vystudoval teď bakaláře nebo magistra, jsi mladý člověk a chceš třeba začít podnikat nebo prostě rozjet něco, protože co si budeme povídat, když jsi třeba na technické škole, tak už jako tu bakalářku nebo tu závěrečnou práci, diplomku děláš s nějakým tématem, který tě zajímá. A znám hodně příkladů lidí, kteří chtějí to téma pak jako rozvíjet do praxe, třeba na základě toho pokračovat v tom, věnovat se tomu, začít třeba něco vyrábět, vyvíjet nebo programovat, to je celkem jedno, nebo hrát divadlo, nebo zpívat, co já vím. A to prostě nejde s nulovým příjmem. To prostě musíš někde něco dělat, třeba jezdit popelářema od rána od 4 do oběda a pak teda se tomu věnovat, ale to asi není úplně ten dobrý koncept, jak začít podnikat. Takže když máš nějakou tuto, ten spodek, takový to, že nejsi na nule, tak máš i daleko větší svobodu. O tom to taky je. Máš svobodu se rozhodnout a nepřijmout hned to první, protože zítra si musíš koupit rohlík. To mě na tom baví hodně. Baví mě na tom ten feminismus. To, že prostě to částečně srovnává rozdíly v příjmech. Baví mě na tom to, že i ten zaměstnavatel si může dovolit zaměstnat, bych řekl, kvalifikovanější sílu, protože ji líp zaplatí. Protože ona to má, těch 9 tisíc, ten člověk dostává pořád, když je zaměstnaný. Že? To jenom proteče skrz nějaký účet, to je strašně jednoduchý. No, já se obávám, že to nepůjde úplně rychle, protože je to koncept, který úplně bourá některé věci, které podle mého názoru dnešní korporativní stát potřebuje. To znamená mít trošku vyděšený občany. A nesvobodu a závislost. Ano, závislost. Aby se báli o to, že přijde o zaměstnání. Protože člověk, který se bojí, tak se strašně jednoduše ovládá. Že? Takže tohle to by lidem dalo svobodu a je to jeden ze socio nějakých dopadů, který by se podle mého názoru spekuluju teď samozřejmě těm dnešním politickým špičkám asi příliš nelíbil. Nevím, jestli by ho chtěli prosazovat. Mimochodem část ČSSD například, nevím, jestli teda ještě bude v parlamentu po příští volbách, ale část ČSSD podporuje tenhle ten nepodmíněný příjem. A Vlastimil Tlustý byla ODS, že jo, to taky jako to měl nějaký důvod. Nedávno jsem viděl s ním rozhovor, kde na to vzpomínal, jak ho strana pověřila vypracováním konceptu základního nepodmíněného příjmu a když to vypracoval, tak ho kopli prostě vykopli, dejme tomu, s celým konceptem, protože chce to odvahu tohle prosazovat. Ta svoboda u lidí je prostě zbraň, kterou některý politici asi nechtějí moc rozdávat. No. Ale znamená, nevidím, třeba tomu jenom nerozumí. Že? To znamená, že v podstatě se dostáváme do té základní věci, o kterou jde mně a o kterou jde tobě a o kterou jde bohužel jenom pár lidem a to je svoboda člověka. No. Kdy tohleto je koncept, který by mohl dokázat zajistit lidem nezávislost na státu, na zaměstnavateli, nezávislost na tom, jestli musí jít ráno do fabriky nebo do toho Lidlu a mohl by mít možnost volby a zároveň by to pro velkou část lidí, kteří mají obrovský potenciál duševní,
toho můžou, já nevím, udělat nový, vynalézt nový vakcíny, vynalézt novou umělou inteligenci. Dalo možnost nezůstat, být obyčejným zaměstnancem někoho jenom proto, že nemám možnost pracovat v oboru a rozvíjet své sny, na který prostě nebudu mít finanční dosah. Protože bez jídla umřu. Jasně. Tak, teď tě neslyším. Teď jsem se vypnul, abych tam neměl přeslechy. Jo. Víš, co mě ještě napadá? Představ si tu situaci, která tady byla, že prostě přišla nějaká nákaza, politici slibovali vždycky příští týden, já nevím, jak to by, ale mě ta slíbená jedna rouška do schránky ještě nepřišla. A lidi si prostě začali sami fungovat. Začali, každý, kdo měl šicí stroj, včetně mě, logicky, tak šil roušky, protože když se nesměl nikam být, tak bylo to nařízení, tak jsme šili roušky. A že si to někdo jako z politiků přisvojuje jako úspěch českého státu, to je komický. Ale kdyby byl ten základní nepodmíněný příjem, tak pak si to klidně ty politici můžou přisvojit. Protože ten, kdo nemá práci, nebo je na mateřský, nebo já nevím co všechno, a šil roušky, tak bral ten základní nepodmíněný příjem od státu a tím pádem mohl šít roušky klidně měsíc a ne týden, protože pak musel zase dělat něco jiného. A ten stát si to mohl přivlastnit. Tohle ten úspěch toho českého národa, moravského, slezského, logicky, který šil, aby bylo v čem chodit, aby jsme prostě se všichni tady nenakazili, dejme tomu. Takže pak ten stát by měl nárok od těch občanů ne něco chtít dalšího, ale být s nima na jedné lodi, jak teďko říkají. Nejsou na jedné lodi, dneska ne, že jo. A ten občan by taky k tomu státu měl bližší vztah, když by věděl, že 15. mu zase přijde 9 tisíc. Když teď zrovna má depresi a spí a prostě na tu pokladnu nepůjde. Bude tam, až se z toho trošku probere, třeba za 14. To všechno dává nejenom svobodu, ale i jakýsi sounáležitost s tím státem, kde člověk zrovna žije. Tak asi takhle. Vinskuhle, prosím to, já musím teď končit, ale klidně se k tomu můžeme vrátit, k tomu tématu, je to hrozně zajímavý téma. A nebo k jiným tématům, si bys chtěl někdy. Jasně, rád se vrátím. Moc ti děkuju za čas a doufám, že lidi pochopí, o čem se bavíme, protože opravdu, aspoň z mýho pohledu, ten základní nepodmíněný příjem, anebo občanský příjem, přináší to, co potřebuje člověk pro svůj život. Svobodu, štěstí, pohodu. Když máš svobodu, když máš štěstí, když máš pohodu, můžeš dokázat, co chceš. V okamžiku, kdy jediným tvým cílem je vydělat si na chleba, nikdy nebudeš šťastný a nikdy nebudeš v pohodě. Jasně. Hlavinsko, dík, že jsi mě vyzval, měj se krásně a já se loučím. Ahoj. Jasně, díky moc, měj se a žij, jak žiješ. No, děkuju. Čau.